poslední díl z našich 100 důvodů, proč nechodit s klukem, a dneska tady vládím já. A samozřejmě nebojte, budu tady mít Bendu. Tak jsem tu taky. Dneska to tady máme trošku vyměněný, prohozený, takže já doufám, že se vám to bude líbit, když tak zanechte like, a doufám, že se vám teda těch posledních 25 důvodů, proč nechodit s klukem, se vám bude líbit tady od nás. Jsi taky divný, když to uvádíš ty. Že jo? Až já jsem na té druhé straně, to je fakt divný. Cítíš se blbě? Jo. Já se nedivím. Samozřejmě můžete kouknout na naše Instagramy, že jo. Vlastně minule jsem o tom nemluvil, tak aspoň tentokrát o tom můžu říct něco. Ale můžeme se už do toho konečně vrhnout. A 75 je, že je nadšenec do zbraní. Záleží jak moc, jestli je takový ten fakt fanaticky založený, prostě zbraně musí mít pravý zbraně, AKčko, cokoliv, tak to bych se možná trošku bála. To jo, no. Jo? Ne, že ne, někteří lidi takový jsou a ano, dají se takovýhle zbraně to sehnat, tím. I když třeba jenom z Česka, ale jako z jiný země, a je to úplně bez problému. Takže to je trošku divný, takže záleží, kde je ta hranice těch zbraní. Ale tak jako taky známe pár lidí, kteří ne, že mají jako zbraně nějaký jako palný, ale třeba mají rádi kuše a na tom bych taky neviděl prostě žádný problém, prostě rád loví, no. Nebo i nože, jakože se v tom jako no, mají sbírky různých nože, nožů a nože spousta lidí miluje a to je peš šílený občas, kolik těch nožů má, a to si říkám, že na kolik jich sakra ještě chceš. 76. Fotí fotky, natáčí videa a textuje za volantem, to je úplně nejhorší, co můžete dělat, takže lidi, pokud jednou budete mít řidičák a budete tohle dělat, tak si jim jednu flakněte a nedělejte to. Jo, na féra, jako když chcete vyfotit nebo natáčet videa jako za volantem, tak je to fakt jako hrozný, já bych si to teda sám nedokázal představit. Mně stačí, když občas hraju Eurotrucky, stačí mi, když musím odepsat makyně na mobilu, takže to je fakt nejhorší. Jo? Já vím, že většinou jsem se vždycky převrátil s tím nákladňákem, takže to fakt nedělejte ani jako v reálu, jo, prosím. 77. Řídil pod vlivem. To se mě nikdy nestalo, já jsem teda nikdy v životě nepil teda. Jako... Záleží asi, kde je ten, jak to říct, to jako ta míra té opilosti, že jako když to je kousek, tak si řeknete jo, to dojedu, když je to trochu, třeba když budete mít jenom jedno pivo, budeš, ale když jste úplně na sračky, tak to nedělejte. Zvlášť teda hodně lidí jako vždycky, jak to říct, má duchovní podporu v toho, jo, to zvládnu, když jsou nachcený, no a pak jak to dopadá, že jo. Ano. 78 je závislý na počítačových hrách. Ne každý ty počítačové hry má rád, my jsme závislí na nich oba dva a myslím si, že nám to funguje. Jako, já nevím, já si třeba necítím, že bychom my dva byli zrovna takový ty závislí na tom počítači. Jako jo, nemusíme u toho bejt. No, právě, že to není o tom, že ježmarja, teďko mi tam unikne, to musím! Jo, to nejsem v tom takovej. Já to vidím. Ale prosím tě! Ale jako hodně Olek nemá ráda, jakoby hry vůbec, obecně, no. Takže jako chápu, některým to prostě vadí. 79 je pro life. Jakože je profesionál v životě. Ne. Tak bych to pochopila, ale nevím, jak to ta holka myslí. Jako jestli náhodou to nemyslí, jakože je pro život? Že jako rád jako od někam cestuje a tak jako proč ne? Jestli by to brala takhle, tak proč ne? Já bych to taky jako nebrala jako nějakou špatnou věc, ale nevíme, jak si to jinak vyložit, takhle to řeknu. 80. Preferuje bramborový salát bez majonézy. Měl jsi někdy bramborový salát bez majonézy? Neměl. Lidi, jestli jste to někdy měli, tak nám to napište do komentářů, protože já si to neumím představit, že to je celý suchý. Já teda taky ne. Prostě asi myslím si, že to nus. Nebude to dobrý. Za 81. vadí mu filmy s titulky, preferuje dubbing. Já třeba preferuju víc dubbing. Já jako než u čeho? Titulky, ano, já většinou říkám, že když je to třeba seriál, tak já u toho usínám, protože mě nebaví číst ty titulky, ale chápu, u některých, když už vidíš ten seriál s těma titulkama, tak to zase nechceš už s tím dubbingem, ale zase kde to vidíš s dubbingem a pak to vidíš s titulkama, tak to zase nechceš s těma titulkama, že jo? Takže asi záleží, jaký člověk je na ten film zvyklý. Já jenom jak co, jako fakt některý filmy, když vidím s dubbingem, a nevadí mi ten dubbing u toho, tak prostě se klidně dál na něj koukám s dubbingem, ale když prostě ten film poprvé vidím s titulkama a pak bych třeba na to měl koukat s dubbingem, tak se většinou spíš kouknu jako do prostředka toho filmu a si jako poslechnu, jestli jako mi ty hlasy k tomu jdou a pokud mi to k tomu nejde, tak se na to radši podívám zase znova s titulkama. Prostě fakt jako jak od jakýho i herce. Vím, že třeba u některých herců bych si taky třeba nepřestal na to koukat s titulkama. Že prostě u některých herců už máš zafixovaný ten daný český hlas od toho dabéra,
a nedokážu si to představit. 82 je čtenářem Advalarmu. Takého alarmu, prostě nějaký, nevím, týdeník, kde já nevím, co to je. Jako my jsme fakt o hodně věcích jako neslyšeli, je to fakt jako hodně známo špatný, asi nevím. 83 vapuje. Asi žijeme v jiný době a nevím, co to je. Ty nevíš, co je vapování. Jednoduše, místo cigaret máš prostě takovou... skleněnku. No, je to ta pára. Řechuješ páru, většinou s nějakou příchutí a prostě dělá to ten obří dým. Ne? Ne, a dělá to ten obří dým. Něco jako elektronka, je to... Jo, jo tak už. Ale nemáš tam žádný nikotin. Jo, a to, tak to vím. A to je strašný trend poslední dobou, že všichni úplně a všude mají kolem sebe ty dýmy. Já to beru jako jen takovou prostě blbost. Vlastně o ničem. Já v tom nevidím nějak moc velký rozdíl jako elektronka a různý takovýhle různý jiný elektronické cigarety. Nej, v tom je ten nikotin, no. A to je jedno, furt je to na ten stejný způsob. Je, je. Tak či tak, jako nebral bych to asi jako zase nějaký jako důvod pořádnej, ale zase třeba chápu, že nechceš nějakýho... Když ta holka nechce přímo danýho člověka, který třeba kouří, nebo cokoliv všechno je s tím spojenýho, tak bych to asi jako důvod bral. 84 je pyroman, milovník petard. Já bych asi koukala spíš na to jako pyromany, jestli to berete jako ty petardy, to chápu, to je takový divný. Nebo pyroman, že rád něco zapaluje. No to už je divný trošku, no. Proč? No, aby potom nešel do lesa a zapálil. Ale... jako, nebo zapálil dům, jako promiň. Jo, to je divný, ale prostě když máte rádi oheň obecně, ne jako že byste zapalovali věci, ale třeba jenom svíčku, blbou. Nebo že ti voní. To ten třeba sirka, když ji zapálíš, sfoukneš a to ten smrad, že ti voní. To jsem já. To mě strašně voní. Já nevím, proč vždycky jsem na to uchyl, makina si říká, že jako co. Jo, já radši zapaluju ty svíčky. Tak či tak jako, pokud je to pyroman, že rád zapaluje věci a pak utíká, tak to už je fakt divný. To bych klidně i nahlásil, jo. 85 v fulzovkách. Hlavně, aby polikala. Já si myslím, no. Že asi jdeme dál. Jo, je to hnus. 86 smrdí. Tak no. Někomu se ty pyžma jako líbí, takže... No tak to musí být přímo daná ta holka, no, aby se jí no. Přímo to jeho pyžmo líbilo. No. Ale pokud ti smrdí, no tak to je logický, že jako tak asi s ním nebudeš, no. To je takový normální důvod, bych řekl. 87. Nosí sněhule mimo hory. Měl jsi někdy kluka se sněhulema? Ne. Já taky ne. Jako maximálně, když teďko tam jsem četl, že nosí sněhule, tak jsem si představil holku v takových těch, já nevím, to byl hrozný trend, takový ty bačkůrky, jak kdyby, no. Tak to jsem si představil jako, že to nosí kluk nějaký, ale to bych si taky nedokázal představit, že by to nosil nějaký kluk. Ne. 88 byl, anebo ještě hůře, stále je kamarádem Dominika Ferryho. No, neznáme nikoho takovýho, jako Dominika Ferryho, ano, známe, ale nikoho, kdo by takhle jako byl kamarád, ne. To by taky přijde jaký... Divný důvod. Jako maximálně důvod tohodle. Mi přijde, že je dobrý v tom, že třeba nevím, byl hrozný kamarád s ním na té škole, co se tam tehdy jako dělo, jako jo, ale nevím. Já nevím, já jsem moc nekoukala tu kauzu, takže mi to je celkem úplně šumá. U zadku. 89 nosí Ferry kalhoty. Já nevím, jaký je střih Ferry kalhoty. No to budou podle mě nějaký kalhoty, co nosí on. To je jako když máte havlovky. To je úplně to stejné. Taky nevím, jaký jsou havlovky. Já to nevím. Tak jo, máš hezký kvádro. No. To jsou to Havel. No. A kalhoty byly kratší, než měly být. Takže jsi viděl ty ponožky, celý jeho kotníky. Jo, takhle, jakože jsou jako hrozně jako... Krátký. To je úplně to stejný. A to mě přijde, že je poslední době taky docela trendem. To je pěkně hnusný. Jakože takovej ten trend těch lidí, co se chtějí oblíkat hrozně moderně, jakože... Jako... Ne, to moderní není. A ještě mi přijde dost divný. Jsem mladší než Vašek a Vašek neví, co to bylo. To je možná smutný. Jsem se o modu nikdy nezajímal, že? 90 je přeborníkem v jáství? To je co? Jáství je zkušenost uvědomování si sebe sama svého já. Jde o souhrn poznatků, které máme o svém vnímání, emocích a myšlení. Mě by zajímalo, kdo v tyhle ty názvy vymýšlí. Já nevím. Je to ani, když to slovo neznáte, ten význam, tak ani vás to jako nenapadne, co to vlastně je. Asi. No prostě jako chápu, že je nějaký hrozně jako duševně založený. A tak no bože, tak někdo takové je. 91 je SoundCloud rapper. Okej, okay, Maki asi neví, co je SoundCloud. No, je jedno docela dost stará služba na nahrávání songů, bejvávalo to, jak jsem začínal nějak možná natáčet, na YouTube začínal. No.
Já spíš říkám, že kdo v dnešní době používá SoundCloud. Tak to už je sám o sobě divnej. 92. Na Instagramu sleduje více než dvojnásobek lidí, kteří sledují je. To mě vždycky přišlo divný. Na fera. Ale tak prostě jich chce sledovat. Chápeš, chce vědět o nich všechno. Proto je nemusíte sledovat, jo, ale... jo. Jako chytrý lidi to dělají tak, že si vždycky toho daného člověka no, vyhledají a projedou. Teda pokud samozřejmě nemá soukromej, no. A tak to pak chápu to sledování. 93. Nadměrně mluví ve zdrobnělinách. Nesnáším, když někdo oslovuje někoho zdrobnělinu, jako jména, jako Janička, Martínek, Markétka, Vašič. Nesnáším, až k tomu, když tomu klukovi nebo tý holce je třeba 18, nebo prostě už jsou veliký a oni furt je takhle označují. To je pravda, no. Ale na jednu stranu já si spíš řeknu, že takhle ve zdrobnělinách spíš mluví holky, ne? Ženský, pardon, než kluci. 94. Vlastní custom made SPZ-ku. S tímhle souhlasím na 200%. Ano, to je divný. Prostě já nemám custom made SPZ-ku a vždycky se mě strašně lidí ptá, nepřemýšlel si náhodou nad tím, že by si udělal svůj SPZ-ku, něco si tam napsal, a já vždycky, co bych si tam sakra napsal? Co by si tam napsal, a navíc, když už teda všichni vědí, jako máte SPZ-ku, tak jste profláklí, jako to no, auto. To teda. A trochu by se bálo o to auto. No jako jo, já třeba jako teď, když to tak vezmu, když by někdo fakt, jak si říkala, někdo věděl, že já mám takovouhle SPZ-ku, teďko někdo to uvidí, to auto, kde někde parkuje a nemá vás rád, tak... A objede ho klíčem. To je on! No a přesně, objede ho klíčem. Já bych se třeba tohle bál, protože když někdo nezaváší SPZ-ku, tak je jasný, že asi si jako to auto jako nevšimne. Nevím, přijde mi to vždycky divný, když vidíme vždycky na dálnici před náma nějakýho totálního týpečka prostě. Ještě většinou to bývá v bavoráku nebo nějakým drahým autě. Ještě jako na sebe takhle upozorní, ale vlastně si vždycky zaťukáme na hlavu, no. Je to divný. 95. Nemije si ruce po toaletě. No to je nechutný. Já si myslím, že tady asi končíme. No, hlavně jako na jo. Veřejných záchodech. No to je ještě dvojnásobně nechutný. Čas se ale bojím i toho si umýt na veřejných záchodech jako ty ruce, jo, protože to většinou už tam bývá samo o sobě dost nechutný, takže to si radši možná začnete ty ruce plivnu. 96. Má dřevěného motýlka. Zdravíme Martina Baxu. Nevím, kdo je Martin Baxa. Ale teďka hodně to bylo jako dost častý, že kluci nosili dřevěný motýlky, když měli nějaký ples. Docela trendy to bývá, no. No, teďka nevím, před dvěma lety, když jsem měl maturitní ples, tak ho tam kluci měli. Nevím, jako asi někdy to je hezký, když to sladíte, ale... Já nevím, no. Někdy ne. Dřevěný motýlek. 97. Říká, že holky neprdí. Neprdí. Mají duhu. Ten, kdo to říká, tak je naprostej dement. Protože každý ví, že holky prdí jak dvojnásobně jak chlapi občas. No. A prdí taky hadí. Jo. A prdí jaký Mia. Teďko předtím, než jsme začali natáčet videjko, tak mi Mia tady prdla pod stolem, ale jsem se zblázím z toho smradu. To je strašný. Takže ano, holky prdí, jo? Naše holka, jo? Úžasný. Za 98. Perese. Jo, nekaždý to má rád, je to divný, ale když je to v dobrým smyslu to praní, ne, že to vyvolává, tak OK. Nejhorší je asi, když má rvavou, když se opije. Jo. To je nejhorší. To bych od něj fakt dal ruce pryč, ale pokud to je člověk, který se spíš jako třeba zastane ženský, neberu v tom nic, žádný problém. Ale samozřejmě pokud to je zase ten, co vyvolává třeba takový ty hádky nebo vyvolává rvačky, tak je to napováženou spíš, že asi jako velký ne. To mi připomíná jeden díl ze Sexu ve městě, jak si tam, ježišmarja, jak ona se jmenuje. Jedna z těch ženských si tam chtěla... Nevím, jak se jmenuje, no. Hnědovlasá, taková... Potřebuju mít partnera z čisté lásky a vezmu si jenom čistou lásku, pak si tam nabrnkla někoho jenom s ním byla snad na obědě a on úplně hned, že prostě no prostě. Už se chtěl hned chtěl rvát s někým, no nechápem to. 99 volí podle volební kalkulačky. Na tom nevidím s problém. Nevidím v tom problém, my jsme si to jednou zkoušeli, to bylo jenom 2 roky nazpátek. Minimálně. Když se volilo, tak jsme si zkoušeli tu volební kalkulačku obecně a jako celkem... Jako aspoň si uděláte jasno, já nevím, nebo
jako minimálně, trošku jako, že si aspoň nějak, jako nějakým tím směrem se nějak jako zařadíte trošku, jako co byste mohli podporovat. Myslím si, že je to dobrý pro lidi, kteří to vůbec jako nesledujou a jako chtějí ještě jakoby volit, jo. No. A co jakoby neřekne, tak jako, že prostě tam nezaškrtnou jenom, jo, tak tohle volí moje máma, tak aspoň si dělám svůj názor trošku a dám tam z té kalkulačky. No, a máme tady poslední důvod, dneska jsme to projeli extrémně rychle. Poslední je, neplatí se na něj ani jeden z předchozích. Takže vlastně každý kluk. Chápu to tak dobře, ne? Já nevím. No prostě jako neplatí na něj ani jeden z předchozích, takže pokud na ani jeden z těch 99 důvodů na tebe neplatí, tak stejně ne. Důvod prostě jak pro dementa. Takže jsem lesba, anebo nikoho nechci. No takhle mi to taky velký přijde. Jakože opravdu, že prostě žádnýho kluka nechci, já nevím. Tohle je fakt bizarní jako. Takže tak je to prostě poslední fakt jako dost divný důvod. A my jsme možná rádi, že jsme u konce. Jo. Protože ještě bych si řekla, že se s tím musím rozvíst, protože jo. Asi je divnej a nic z toho na něj neplatí a... A jo, něco jo, jsme říkali, že nevím, něco platí. Jo, asi něco jo. Dobře, jeden, dva body. No, to abych měl další body, tak bych musel začít říkat, že holky prděj, teda holky neprděj, pardon. Nosil bych dřevěnýho motýlka a neměl bych si mít ruce po toaletě. Takže tak, tohle je všechno z týhletý minisérie a doufám, že se vám to líbilo, protože snad někdy do příště zase něco podobného vymyslíme. Já jsem mega zvědavý, jestli vůbec něco vymyslíme, ale uvidíme. Vlastně já vím co, my jsme chtěli vymyslet to, že bychom lidem dali za úkol nám napsat jako důvody, proč nechodit s holkou. To bychom možná mohli dát nějak dohromady a mohli bychom z toho udělat třeba taky nějakou minisérii, že bychom udělali 100 důvodů, proč nechodit s holkou. Takže určitě čekujte naše Instagramy a budeme to tam určitě v nejbližší době dávat. Takže, to je všechno. My si uvidíme někdy příště, konkrétně teda v sobotu u dalšího videjka. A zatím, čus. Čus.